Pice do skanzenu, jo, přes skanzen, tam máme zajištěný oběd. Krčmě starý, je to asi 280 let stará krčma, která slouží celou dobu k svým účelu. Pojedeme pomalinku v koloně, jo, zhruba kolem těch 60 a pak tam pojedeme po okrskách, jsou tady hromada zavírek, takže se tam můžou objevit auta proti nám. Co se týče kolony, tady se týče toho, jak se to bude tady, aby se nehromada nováčků, tak aby se nějaký problém, když se dopředu, pojedeme pomalec a vždycky se zadu, když se potom budou zahrát. Bacha, až se budou vracet stavěči, tak je pohledný, když se zase a... Baník, pičo, baník. Bacha na to. Co to je? Komu fajdíš, vole? No baníku, Danečku. Tady pár, to vím, ale... Je pravda, že jste to vidíte, jo? Vidíte, Já jestli můžu doplnit, jako stavěči se vracíme o hodně rychleji, než vy jedete, jo. Takže když mi uděláte myšku, tak já mám strach, tak to pustím někam do prdele, že jo. Ve 160. Jo, takže žádný kraviny, nic nedělejte. Je to slizlý, teď jsem to projížděl, je to v letích, je to na mokrý, tak se dávajte bacha, že vám to neustřelí na nějakou jeličí. A my poletíme okolo vás, tak na nás. Pokud by měl někdo nějakou technickou závadu, musel zastavit, docházel mu benzín nebo mu blikala kontrolka, zastavit, poslední jede kikín, má hudba na 650, žlutá reflexní vesta, jo? Bunda teda. S ním se domluví, ten dá informace dopředu. Nezastavuje celá kolona kvůli tomu, že někomu došel benzín, někomu zastavila motorka. Jo? Jede se prostě dál. Všechno budeme řešit pomocí telefonu, vyzvaček. Ona se nepřevedí, ale... Jede někde daleko, je to všechno pokojí, takže není problém, když se tam vrátit, potom vyřešit to, nebo někoho naložit někomu na motorku a pak se to vyřeší, jo? Ty to natáš? Jo. Jak to se může. Miroslav Sokol, bydlí na ulici Sokolská v Miroslaví. Když jsem jezdil na kole do práce, tak vezl na Škrovce nějaký, nebo něčem to bylo, na moje desku, ale to byla dřevotříská, nebo něco takového. Jo. Jaké byla? Co? Jaké byl hodok? Dobré. Jo? Ani nechutnal. Tak pojď. Ukaž se. Skočíš tam? Neskočím tam, vlezu do toho humusu a zkusím plavat. A co ty? Já ne. Ty na to sereš. No. Ty se koupeš v nebi, tam je mrak. Vůbec. Do nebe půjdem všichni. Dobro, vole, já umím plavat a chcet taky musím. A jak tě to jde v té studené vodě? Dobře. Kardiakový. A děláš... Já se nebudu ptát, kolik to má. Sufír! Bohatýr! Kurva, ke mně vchodem klesu zády, vole. Kumbecu zatop. Baník. Vole, to není normální. Na potkána, jo? Se nám ty kapci tady rozmnožili. Tam byl. Jo, fakt tam. V rohu? Trošku? Kudla, dole je to fakt studený. Musí se udržovat ve 30 cm. Musíš těsně pod povrchem a moc nevýřit. No. Umecu, vole.
Nech dokumentace a skoč do vody. Vidět ta není, vole, ale... Ještě stojku ti ukážu, jo? Stojku, jo? Kolik tady je? A tenhle borec, vole, jo, je nemá důchod, vole. Vole. Dobrý. A kotol? To ne, to mě nateče do nosu. Si ho zacpí. Dozadu. To jsem potřeboval od včerejška. A pohádky je konec.